S tím artefaktem jsem už strávil několik dnů, nebo to snad byly týdny, měsíce. Nemohu si tím být jist. Čas od času za mnou někdo přijde s jídlem nebo na kus řeči. Prý bych neměl svůj výzkum brát tak vážně. Malý dokonce říká, že bych se na něj měl vykašlat úplně. Ale já ještě nejsem připraven. Já, jablko ráje, přijdu na kloub. Musím. Je to zbraň? Je to katalog? Je to snad obojí? Kdož více ví, více také trpí. Filozofii takového výroku jsem s to pochopit. Ale má to snad být pravda? Společnost, která vedla válku na místo ocely a meči, ideámi a informacemi? Její účel je prostý, snad až primitivní. Nadvláda, kontrola. Ale proces, metody a prostředky, jež používá, jsou fascinující. Těm, kteří se vystaví její záři, je přislíbeno vše, po čem touží. Výměnou žádá jediné. Naprostou a bezvýhradnou poslušnost. A kdo by mohl odmítnout? Je to stělesnění pokušení? Vzpomínám si na své vlastní zakulisání, když mou sebedůvěrou otřásly slova Al-Mualima. Ten, koho jsem považoval téměř za otce, se ukázal být mým nejhorším nepřítelem. Vše, co jsem potřeboval k proniknutí do mé mysli, byl krátký záblesk nejistoty. Ale já jeho duchy dokázal zahnat. Obnovil jsem sebedůvěru a vyhnal jej z tohoto světa. Osvobodil jsem se. Ale teď přemýšlím. Opravdu se mi to podařilo? Sedím zde a zoufale se snažím porozumět tomu, co jsem přísahal zničit. Zde je důvod. Jablko má příběh. Cítím záblesky něčeho velkého a nebezpečného. Všichni jsme ohroženi. Je mou povinností s tím něco udělat. Nesmím a nemohu polevit, dokud se nedozvím pravdu.